Ahoj lidi, já vás vítám u nejnovějšího videa. V minulém videu jsme hráli Kenshi a osvobodili jsme sexuálního otroka Hokiho, který se dostal až k nám do Bejsky. Problém je, že tady teďka řádí obrovský písečný bouře, jak vidíte, a je vidět úplný hovno. Nicméně Hoki už je se zbytkem naší grupy tamhle v našem baráčku a tady uprostřed United Cities probíhají obrovský souboje United Cities proti robotům a proti Shinobi samurajům, nějakým prostě thief, prostě nějaká zlodějská gilda samurajů. A my jsme toho využili a když to tam takhle probíhalo ty fighty, tak jsme kidnapnuli jednoho z těch Shinobi zlodějů s rotem. A i když nás to docela stálo dost životů a málo jsme umřeli, tak se nám povedlo nějakým způsobem ho propašovat z města. A ještě teďka teda asi 40krát jsem se pokusil načíst tenhle ten save, který se mi načetl úplně ve chvíli, kdy prostě rod omdlí a ten týpek ho dorazí a odejde, tak mně se teďka povedlo to načíst tak, aby se ten rod začal healovat. Takže teďka doufám, že spustím tu mezerník a rod se dohýluje. Vypadá to, že jo. Vypadá to, že to bude v pohodě, lidi. Tak, super. Paráda. Teďka my se musíme vydat na tuhle cestu domů a doufat, že nás po cestě nic nepotká, protože pokaždý, když jsem to zatím načetl, tak nás něco potkalo. Vidíte, tady jsou totiž zase další fighty. Oni tady všichni prostě fightějí v okolí. Buď to tady fightějí mezi sebou farmři, jsou tady nájezdy prostě v obrovských armád mezi sebou a jsou tady prostě nějaký nepokoje obecně. A my jsme si proti sobě dost i některé gildy jako poštvali, že jo, v minulém díle, protože tím, že jsme se vlastně snažili ukrást lidi do otroctví, z nás stali prostě otrokáři, tak ono to jako nebylo úplně jako OK s některýma gildama, který si to všimli. Takže uvidíme. Uvidíme, jestli proti sobě někoho jsme poštovali ještě nebo ne. Hele, Holy Nation reinforcement against Han has ended. Takže prostě Holy Nation se snažilo zaútočit tady na Han a zjevně tam prostě byly asi nějaký rozbroje a my jsme toho využili, jak nejvíc to šlo. Ale teďka jsme se prostě museli stáhnout, aby jsme zachránili co nejvíc našich zásob, co jsme našli a aby jsme z toho vytěžili hlavně co nejvíc těch vězňů. Takže my teďka u sebe máme Markuse, který už je přivědomý, je to Shinobi týpeček a my se ho pokusíme uvěznit u nás. A máme u sebe ještě jednoho, máme u sebe Londna, což je farmář, rebelující farmář a ten je taky docela najetej a toho se budeme snažit samozřejmě taky uvěznit. Takže my se teďka doufejme, vrátíme tady do toho našeho domečku. Zatím to tady tihleti troubové vyzkoumají, doufám. Můžeš to prostě začít zkoumat. Vypadá to, že to zkoumají. Jo, tak Rod říká Hokimu, hele Hoki, musíš se stát silnějším, jinak pro nás budeš přítěží. Jo, takže Hoki, trošku jako zaber, jo. Hele, kdo už může chodit? Hitori už může chodit, takže Hitori, prosím tě, ty už se přestaň plížit, ty už jsi v pohodě týpek, v pohodě člověk. Vezmi tady tyhle ty barely s vodou, jo, ty to teďka nemůžeš dělat, dobře. Tak co kdyby zdal Hokimu tenhle ten lepší armor? Tak, paráda. Hoki, ty dáš Rotovi tyhle ty pouta a my teďka uděláme jednu takovou věc, jo lidi, my zkusíme, jestli to půjde teda, zkusíme mu dát pouta na nohy, super. A jsou unlocked. Dají se locknout nějak na něm? No nevím. Ukradneme mu tu čepicu. Tu nebude potřebovat. Když nad tím tak přemýšlím, tak můžeme jako ukrást ještě jako většinu věcí. Takže ty si vezmeš od něj skoro všechno. Out of trading range. Takže nezvládneš dojít sem nebo... Tak, vezmeš mu out of trading range? Jebe? To je jedno. Hele, ale Hoki vypadá ty vole jako nejhezčí. Jako je dost dobrý, že jsme si vzali sexuální otroka, protože jako vypadá dobře, že jo? Hele, běž vyzkoumávat radši prison. Proč to nevyzkoumáváš prostě? Tak co lidi, jakou dáváte šanci tomu, že se nám to podaří prostě udělat, aby byli s námi? Oh, tady chodí zatím nějaký Jaffa. Jaraf. Ne, nefajti ho, nech mu to bejt. Nefajti ho.
No jistě, ty vole. No jistě. Doufujeme, že sem nejde, ty vole. Dobrý. Complete prison. Dobrý, hoši, máme prison. Takže, my uděláme build menu. Kde by to mohlo být? Storage, ne? Ruins quest, quest? Ne, old, ne? Buildings? Camping? Kde bude prostě prison, jako? Crafting? Farming? Food? Jo, imprisonment, ježiš, já jsem retard. Dobrý, tak, máme prison a potřebuje na to 5 iron plateů, ale tyjo, to možná máme, takže... Mám, jako 5 máme určitě, ale nemáme jich 10, to je jako, to vím 100%. Hele, takže nevadí, my si tady uděláme prison. A půjdeme ji postavit, jo. Počkej, ty doufám, že jsi ho nezahodil tady. Kdo, co je tohleto za týpka tady? What the fuck? Proč ho pustil? Proč ho prostě pustil? Ty retarde. Ja, on tady prostě pustí týpka a jde zabíjet nějakou krutu, ty vole, kvůli tomu, že mu žere obilí. Oh, bože, musím načíst znova, hoši, musím načíst znova, chytám nervy z toho. Tak, pojď. Hlavně mi neříkej. Tak, držíš ho? Nebo ho nedržíš? Dobrý, držíš ho. No, tohle si prosím tě nevšímej vůbec, jo? Máš úplně příkaz toho si toho nevšímat. A tak, nemůžeš ho vzít místo něj? Nemůžeš, dobře. A zkusíme postavit tu prison rychle. Jo, my ještě nemáme. Sakra. Jak dlouho to bude trvat? Chviličku. Vyskoumávej. Rote, ty vole, prosím tě. Nevšímej si toho. Buď pasivní. Buď pasivní. No, žere ti zahrádku, to ti nevadí. Tak, pohodička. Super. Prison complete. Jo, dobrý, borci, dobrý. A teďka uděláme imprisonment, prison. Confirm, super. Tak, teďka, kdo má ty iron platy u sebe? Wester. Wester má iron platy, takže šup, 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 šup. Tak, pojď Wester, stavej. Můžeš mu pomoct, hokej, běž. Čím dřív to bude, tím líp. Ty tady zatím můžeš dělat výzkum, to je v pohodě. Super. Víte co, my jsme v tom researchi, my jsme možná měli udělat i nějaký užitečnější věci. Teďka třeba děláme campfire cooking, ale my třeba jako dosti potřebujeme storage boxes, že jo? Protože jako my nemáme prostě kam si dávat věci. Takže storage boxy 100% užitečný. A nevím, co se nám bude hodit. Mushroom infection. Infection of mushrooms that can act as a way to enslave. To jako nezní úplně špatně. Farming clothes, city clothes, Ronin. Oh, public sales, lidi, tohle to zní hodně dobře. To si uděláš obchodníka, co bude u tebe prostě. Dobře, a dáme si tady ještě ten mushroom infection pod to. Takže dělej storage boxes, boxes. Já si to uložím. Já si to uložím a pošleme možná potom Hitoryho nebo někoho. Na to. Pošleme Hitoryho na tady dělání iron plateů lidi. Protože ty iron platey teďka budou docela potřeba velkým, že jo? Takže, super. Pojď. Teď začni kopat. Paráda. Takhle se mi to líbí. Tohle je dobře rozložený. A jak to vypadá? Už to skoro bude.
Je to v půlce. Pojďte. Musíte tam prostě někoho švihnout, jako instantně. Blbý je, že těch Iron Plateů potřebuji tolik, pane bože. Kolik má? 1, 0, 1, aspoň tak, no. Dejte k sobě aspoň, tak. A hoši, už to je, už to je, už to je, už to je. Paráda, paráda, prizadrna hotovej. My si hodíme... Víte co? My to loknem. Týpek, a konečně můžu relaxovat. Pohodička, takže... Vester je už připravený na pokračování v nákupech a věcech obecně. Jako tohle je fakt na úplně jako brutální gladiátor Vester prostě. Úplně totální jako monstrum. Což je jako super. A my tady zatím s Hokim... Já si to ještě takhle vyfotím pro kamarády, protože to bude docela vtipný. A my si tady s Hokim uděláme pokec. Tak. No, dobře, takže jsi mě hodil do staré rezavé klece a teď mě chceš prodat. Myslím si, že to by byla opravdu jako škoda. Víš, kolik jsem skutečně hodnot, jako mám hodnotu? Jakou máš hodnotu? 10 000 kec. A to je ještě po slevě. 10 000. Jako, OK, tak jako tomu můžu dát jako 10 000 a on se ke mně přidá? Musím si o tom pokecat. What the fuck? Nebo popřemýšlet. No tak teďka nevím, jakože teďka nevím, jestli jsem měl dát, ať se ke mně přidá, ale zase jakoby možná jo, že jo, on je martial artist. On je martial artist a je to prostě týpek, který má bez jakýkoliv zbraně 55 damage. Nebo jako má prostě 55 jako útok. Což jako není vůbec málo, že jo. A když jsem ho jako zachraňoval, tak týpek prostě zabíjel single-handedly asi 4 jako shinobi fightery. Takže teoreticky jako těch 10 000 není zas tak špatný. Hej, víte co, já ho vezmu lidi. Já ho vezmu a uděláme z něj pantofleho, protože tomu jsme ještě slíbili, že mu uděláme novou postavu, takže pojďme na to. Uděláme to. Já vím, že to je otrava, to občas takhle načítat znova, ale prostě občas se dá, musíme to udělat tak, aby to bylo nejlepší. Optimalizovat. Tak, tady už to bude rychlovka. Super. Prison cage complete, tak. Lock, put in. Výborně, hotovo, sneak, paráda. Hockey, pockets, talk to, waste, 10 000. Proč je ten týpek nakřivo? Ten týpek je vlastně úplně nakřivo. Tak. Můžu ho přejmenovat, paráda. Pantofle? Nalezí takového mástra. Nevím, proč je teda na křivo, to mi přijde dost divný. Ale vadí. Tak. Můžu mu dát? Face. To asi mohu změnit, nebudu tady lidi, to nemá úplně moc význam. Ale nevadí, confirm. To je úplně logika, ty vole, prostě týpkovi jako zaplatíš 10 000 ke tobě přidá a on se k tobě přidá a potom jako ty 10 000 jako zalokám. Týpek, vole, chtěl bych zkusit Big Things maso, regulárně ho máš plný inventář, ty vole, asi tady několik mas tady dělal, tak. Osvoboď ho. Pantofle byl dostán z vězení, super. A tak, ty pojď sem, Rote.
Já to uložím. Hej, my už máme jako docela solidní skupinku lidí. My už tady můžeme jako za chvilku začít dělat ty týmy. Tak. Fara ve vězení. Uložíme si to. Uvidíme, co nám nabídne. Talk to Markus. Chci o tebe všechno slyšet. Řekni mi o sobě a já ti dám trošku sake. Co já? Jasně, jaký je tvůj příběh? Chceš slyšet můj příběh? Poslouchej, jsem ninja. Víš, co to znamená? Seš prostě takoby plížící se vrahoun. Lidi si nezvolí být ninja, pocházíme z říše, jako nějaké nejvíc spodní oblasti Bakumin. Víš, co to je? To znamená, že tvůj otec, a tomu nebudu říkat, tak trošku. Prostě on mi říká nějaký příběh o tom, že jako nebyli nějak moc, jako nic moc neznamenali a prostě Holy Nation asi jako proti ním. No a on, jako já se s ním zkusím prostě pokecat, jestli se k nám jako nepřidá. A nepadá to. proč jsi tak slabý hokej? Hele, Rote, ty si na chvilku lehni, ty vypadáš jako dost, že bys potřeboval. Super. Pantofle by jako regulárně potřeboval brutální armory a všechno možný, takže Pantofle dostane toto. Protože Pantofle prostě musí, jo, on má docela dobrý armory. Jako ne, úplně dobrý, ale něco má. Tak počkej, dobře, tomu necháme. Tak hoky mu necháme zpátky to, co měl. A ty máš, počkej, Rot měl u sebe nějaký katany a podobné věci. Jo, nemůže nosit helmu. Takže dáme Hokimu helmu. Zakrajeme mu ty hezký vlásky. A Rote, ty nám rozdej nějaký zbraně. Hoky, ty budeš mít nějakou zbraň aspoň, super. Jak seš na tom? Co když ti tu zbraň sundám? Hej kámo, on je jako lepší, když má prostě martial art, než když... než když ho nemá. OK. To je docela jako zajímavá informace. Co když mám jako šavli, kámo? Tuhle tu šavli, to je tvoje, ne? Ta šavle. On s ní je fakt horší, lidi. What the fuck? To nechci, že jo? Tak nic, no. Tak ty mít zbraně nebudeš. Tak hoky bude mít ty dva meče, že jo, neříkám nic. Není špatný zase úplně. A tak, 2000, 4000, OK, tak počkej. Sorry hoky, dostaneš tu levnější zbraň. Ty tohleto prodáš, dáš to tady Westrovi, paráda. Wester, ty máš taky docela dobrou práci, jo, takže Wester, ty půjdeš sem. A nahulíš sem všechny věci, co jsi naučil. Tak. Dobrý. Paráda. Teďka, co my uděláme dál? My vezmeme a tohle to můžeš prodat, doufám. To asi k ničemu. A za kolik jsi to prodává? Za stovku. To ani nebudeš prodávat, to nemá cenu. A dobrý. Tyhle ty koření bys mohl prodat. Takže to dáme k Westrovi. Všechno. Cinnamonku můžeš prodat. Paráda. Tohle to si asi jako můžeme nechat. To jsou prostě nějaký nutrition, jídla, tyhle ty věci. To si necháme. Velká šavle.
velkou šavli dáme jako ostrovy, zkusíme ji prodat. Máme u sebe nějaký jídlo, tyhle ty věci, to si asi necháme. Dáme nějaký jídlo Pantoflemu, nějaký jídlo dáme tady Rotovi, Hokimu, Viktorovi, tak. Teďka co? Tohle si asi necháme, to jsou nějaký nástroje. Tady máme to sedlo, to si asi taky necháme. A Vestře, ty jsi docela naložený, podle mě. Takže co kdybys šel prostě na nákupy? Pantofle, ty jsi trošku to. Takže ti necháme odpočívat. Pantoflo necháme odpočívat. Rote, ty jsi v klidu. Hoky, ty půjdeš trénovat, ať jsi trošku defenzivní týpek. Výborně. Neměl jsem si ještě nějaký boty navíc? Jo. Hoky, no, tady máš boty. Parádička, takže Hoky bude za chvilku samuraj. Jako musím říct, že Hoky z nás vypadá jako nejlíp vizuálně. I s tou helmou, která ho teďka teda zakrývá, blbě, ale jako i předtím, ale i teď, vypadá fakt dobře. Tak, tíhleti borci tady co stavějí? Oni tady budou zatím vyrábět iron platingy. To se tady tak nějakým způsobem vyrábí, to je v pohodě. A my tady ještě můžeme zkusit, hoši, udělat tu hradbu, jestli to už půjde. Já to uložím a potom vyrazím s Vestrem na nákupy a hlavně zase na nějaký kradení lidí a tak dále, znáte to. Protože to se zdá být jako docela dobrý plán. Takže to možná uděláme. Ještě mě napadlo, můžeš si s ním jít pokecat ty, co ti řekne schválně. Hej, to prostě, ty jsi tak přetížený, tohle je jako nejhorší postava ta moje, ty vole. Who are you? Nobody. Dobře, tak ty nic nechceš, v pohodě. Takže ty běž vyzkoumávat. A můžeš jít dovnitř, prosím tě. Tolik masa u sebe. Tak, a ty teďka, tady máš toto, to je v pohodě, takže začni vyzkoumávat. A postavíme ještě teda, zkusíme, jestli by nám nešlo... storage teďka asi nepotřebujeme, tech. Planning table. Model, have been useful to pass time to plan invasion, to asi ne. Research bench, to je ten obrovský, to je na iron platy pětkrát. Jakože hodilo by se to, ale teďka úplně ne. Training, defense, ne. Perception, to taky to je střeté, nechom na střelbu, to nás nezajímá. Buildings, camping, crafting, farming, food, imprisonment interior, lights, mining, old quest. Počkej, já jsem tady možná se přinesl nějaký ten plán vlastně. Já jsem tady přinesl ten plán, který si můžeme dát do researche a tady by mělo být někde nějaká novinka. Defense. Mělo by to být defense, ne? Jak to funguje, sakra? Tady máme někde medicína, splints. Jo, potřebujeme research bench level 2. A jak se z toho dělá level 2? Aha. To není úplně ideální. No tak prostě pokračuji ve výzkumu a my jdeme teda dál, my jdeme vzít Vestra a jdeme na toho ši. Tak pojď. Mně se prostě líbí, úplně jako masivně jako líbí ten Vestr, to je úplně zabiják. Počkej, ještě zkusíme jednu věc, jo. Když já mu sundám, tak má 13. Když mu dám tohle. Má velký defense, ale malý offense. Mhm. Když mám tohle pryč. K ničemu. Mhm. Jako, víte co, on je takový tank, no. On je takový tank, ale nemá úplně jako dobrý věci, no, u sebe. Na nějaký defense. Ale jako, bude se ho blbě zabíjet, ale on moc toho taky neudělá. Zrovna. Hej, mě hrozně zajímá, co je tamhle z toho, jako. Nemůžu se tam jít podívat, hoši? Když jste ji uložil, a jako regulárně bych se tam šel podívat, protože... Já nevím, co to je. Ježíš, oni to možná budou ti, to budou možná, oni to budou žrát ty.
Fogmeni tam budou žrát zaživa lidi. To bude možná kemp Fogmenů. A nebo farmářů. Každopádně tak jako tak, asi se nám tam jako nevyplatí úplně jít, takže na to kašlem. Podíváme se tady, fajtěničko. No, jsou jenom Fogmeni. Ale tak jako. Třeba s Ginkem se vybarem. Jestli ho nedají do vězení. Jo, týpek jim zdrhá, tak nic. Oni mu sekli ručičky. Asi. Jo, oni mu sekli do ruku. A týpek zdrhá. Čus. Pohodička. Podíváme se tady dovnitř. Zkusíme poprodávat nějaký věci. Tohle je takový jako mikromanagement, protože já prostě potřebuju vždycky jako něco vyrobit, pak něco poprodávat, projít co nejvíc těch obchodů a storage boxes. Výborně, hoši, výborně. Takže už můžeme postavit storage boxes, což je super. Já se podívám schválně a ten public sale, ježiš, na to se těším. Ten public sale, ten bude výborný. Ale počkej, co ty storage boxes? Máme tady storage. A teďka co? To nám jako přibyl jenom takhle? Camping, travels, recreate, food. Na sůl. Na šutr. Jo, víte co, já jsem chtěl, abych tady mohl dělat toto. Tady ty šutry, abych tady mohl kovat, nebo jak bych to řekl. Dá se to nějakým způsobem dismantlnout? Já myslím, ten nejpomalejší retard, ach jo. On je tak přetížený, že prostě regulárně nemůže vůbec nic dělat. Protože mám u sebe tolik věcí, no. Počkej, prvně asi budu muset postavit fakt nějaký tu storičku a naházet tam to maso. Storage. A to prostě nic nemá. Food. To je na sůl, tam asi jako nepůjde dát úplně jako to. Asi nic. Prostě zkus naházet do toho. Tohle taky dá považovat se za storage, ne? Už nejsi přetížený. Encuberance furt je přetížený. Ach jo. To je mental. Dismantle, prosím tě. Tak, dobrý. Wester, ty si zatím zajdi tady na nákup. Tamhle za tím pánem. Mně se líbí, jak teď jsou, tohle jsou otrokáři. A jakože regulárně těch otroků tady na těch polích mají úplně nula nic. Takže já mám víc otroků pracující pro mě než oni. A oni mají úplně obrovskou tady operaci zjevně. To je docela prdel. Ale jak dlouho bude asi trvat, než uděláme takové město? Já bych řekl, že moc dlouho ne. Že tak třeba jako 5 dílů a máme město. Tak, líbí se ti něco? Ukaž mi, co máš, frajere. Jako moc toho nemáš, ale mě jde hlavně o tohle. Sell value 5600. To asi jako prodám radši někomu jinému, no. Ale, mohli bys mám prodat to koření. Plus 250%? Co to je za blázna? On za mě chce koupit tolik? On ode mě koupil pepř za 1000? Docela se to vyplatil, neříkám nic. A koupím building materiály. Banner designy, to jsou jenom prostě vlajky. Koupíme klidně. No, to je asi všechno tady u tebe, viď? Co je? Nějaká zpráva mi přišla. Your machine is full. A jo, takže asi ten náš iron refinery je plný, bych typoval. Žádnou jinou mašinu nemám, ne? Možná jenom tu na vodu, nebo něco takovýho. Kde seš? Izája? Izájo, co máš? Teď to není plný. Jaká jiná mašina tady je? Jo, ty jsi už to rozložil, super.
Super, super. Tak víš co, pojď rovnou tady a uděláš tady mining. Stone miner. Co na to potřebuju, ale? Material cost nothing, aha. OK. Jo, tu můžeš takhle rovnou, aha, to je docela broken, ne? A počkej. Mining. Stone processor, a to taky nic nestojí? Já nevím, jak se to otáčí ty věci, to bych potřeboval nějak otočit, ale jak? OK, no, tak to bylo docela jednoduchý. Můžeš takhle v pohodičce potom majnit šutry a dělat z nich jakoby věci. To se bude hodit totiž, protože my to budeme potřebovat na hradby a takovýhle věci. Tak jo, to se bude hodit. Teď to vypadá teda otřesně, ale těch materiálů tady máme fakt brutál. Máme tady shooter, máme tady copper, máme tady iron, máme tady kousek moře. S troškou štěstí to tady prostě zabedníme hradbou, tady. A potom tady. A máme jako uzavřenou baseku relativně, takže to bude taky super. Takže to bude hodně dobré. A teďka ty frajere, pojď. Mestře, nakupuj. Tak, ty máš úplný kulový, rozumím. Nic se ti nevyplatí prodat, rozumím. Podíváme se do baru. Co v baru, hoši, máte něco dobrýho? Není tady někdo, s kým bych se jako mohl pokecat, kdo by se chtěl přidat třeba nějaký frajer? Talk to the boss, non-human. Promluv si s bossem, tyjo, nečlověče, OK, no. Dobrá, takže my prostě budeme pokračovat do henu. Budeme pokračovat do henu. A to je stejně jenom kousek. A musíme zase dávat pozor na veškerý fighty. Jak jsme na tom vůbec jakoby s frakcema, hoši? Stats. Ne, to není ve stats, to je, kde to je? Jobs, towns, squad? Jo, tady to je. Tady máme faction. Dust banditi jsou proti nám dost nasraný. Ale jsme s Mendrama, což je super. Blackbeardi jsou proti nám, nevím vůbec co to je. Blackbeardi. Já si můžu pojmenovat svoji frakci? Aha. Takže Victory and aha, to tady nejde. Victorian. Tak. Super. Pokračujeme dál prostě. Tady ten Fogman jeden. Je zase sranda, že ten Fogman má jenom 50 hitů na každý končetině, takže teoreticky mu prostě takovýhle týpek mu dá dvě rány a je jako mrtvej. A to ani není náš nejsilnější fighter, že jo? Kdybych vzal Pantofleho, který dá 63 sám o sobě bez zbraně, tak to je úplně brutál. Navíc já si říkám lidi, že když on jakoby je ten martial artist, tak teoreticky bychom mohli koupit nějaký jako boxery nebo něco prostě v tom stylu. Oh shit, tohle chcu. Tohle chcu lidi. Pokud se nám podaří nabajtit tyhle ty pavouky do nějaký armády místní a oni je pozabíjejí. Aha. Aha. Hej, tady je regulérně prostě nějaká gilda nějakých léčitelů a jsou povražděný prostě těma robotama asi. Oh shit. Jakože oni jsou v bezvědomí, ale... A to jsou docela najetý týpci, čekujte to, 44 a tak. Ty roboti jsou zranění? Úplně jako maličko, ty vole. Jsou asi nějaký docela zabijáci, no. Hele, co kdybych udělal takovou jednu věc? Já udělám takovou jednu brikuli, hoši. Co je tohle? To je stone? Silver, aha.
Já udělám takovou jednu věc, jo. Čekujte to, já to uložím. Vezmu ty pavouky a nalákám je do toho otrokářského města a tam je nechám vyvraždit se mezi sebou. A teoreticky mi to pomůže, že jo, protože ty otrokáři budou oslabení. Pojďte hoši. No stres, vůbec se to nebojte. No tady vole, tady, tady. Idioti. Mám nohu vašeho kamaráda. No jistě. Pojď, pojď. Puťa, puťa, puťa. Hoši, tohle to bude dobrý, jestli to vyjde. Tohle to bude hodně dobrý, jestli to vyjde. To bude úplně brutálně dobrý, jestli to vyjde. Pojď ve střed, ty vole, ty seš tahač. To je monstrum. Kde je brána? Támhle. To půjde, hoši, to půjde. Nesmí nás trefit, jako jo. Oh, ne! Co se stalo Hitorimu? Ne, Hitori! Izajo! Ne, oni nás tady žerou Big Thingové. Pane bože, Hitori ho ne! Já jsem si vůbec nevšiml, že ho zabíjej. Ještě, že to jsou lidi, kteří nejsou z YouTube. Ale stejně. Fuck. To se nemělo stát. Kámo, no tak to je blbý, to je blbý, to je blbý. Ty si dej sneak. Vezmeme si pantofleho. Pantofla, seš naše záchrana. Záchrana našich lidí. Musíme zachránit aspoň jednoho. Pojď. Pojď. Pojď, pantofle. Jak je na tom Hitori? Hitori furt žije ještě, taky ho můžu vzít ještě. Ty to přežiješ, vole, ty to přežiješ, Izajo. Já musím vzít Hitoriho. Já ho zachráním všechny. Pick up, pojď. Ne, ne. Ty vole, ty jsi už máš zabiják, hochů, on tady máš začne, ty vole. Týpek normálně začne sklízet tady železo. Dobrý, oni nás odstrkávají. Oni jsou retardovaní. Pojď, schov se. Pojď dovnitř, chlapče. Pojď, pojď, pojď. Víš co, ty bys měl jít taky už, vole. Ty bys taky už si měl vyjít, vole, trošku. To zvládneš, pantofle, já ti věřím, ty vole. Pojď, ty frajer, ty vole, to je frajer, to je rychlost. To je rychlost. To je rychlost, hoši. Jak jim utíká normálně, ty vole, to je zabiják. Pojď, pantofle. Pantofle, jo, stříkej. Hoky, ty vole, hoky, prosím tě, ty jsi úplný hovno, ty jim neuděláš nic, běž dovnitř. No, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, ať si žeru třeba to otroka v té kleci, vole, klidně, pojď. Pantofle, pojď. Pojď, pojď, ještě kousek, hoky, vole, hoky, klid, vole, klid. Klid, Snake si, vole. Ne, ne, on se dostal do našeho bytu. On se dostal do našeho bytu, hoši. No tak to je v říti. Máš u sebe nějakou lékárnu? Kdo má u sebe lékárny, hoši? Dejte mu first aid kit, okamžitě. Tak, ty musíš teďka. On se tady neprotáhne, on se neprotáhne. Pohoda, pohoda, hoši, klid. Neotvírejte sedmou bránu pekelnou. First aid, ne. Put her down. Ne! Hitori umřel. Ty sračko jedna. Já vím, že to je na hovno, hoši, ale co mám dělat? Co mám dělat? Ježíš. Ježíši. Ježíši, ono se všechno pokazilo totálně. Ne. Tak tohle je v prdeli, hoši, já jsem to vůbec takhle nechtěl. Tohle je na prd. Ono to vůbec nevyšlo. Vůbec to nevyšlo. Pane bože, jak mám ovládat tolik lidí zároveň? To už se v tom ztrácím. Ježíši Kriste. Co mám teďka dělat, lidi? Poraďte mi. Já to budu muset nějak dohrát, já to budu muset nějak dohrát prostě. To nemůžu nechat takhle, to takhle nemůžu nechat. Dobrý, Vestr.
Wester si tady nějak jako poradí, to je jako v klidu. Ale Hitori a Izayo, vy musíte okamžitě prostě, okamžitě zdrhnout do prdele. Když nad tím přemýšlím, tak ty taky, jo. Děkuju, holky, víš co? Nehraj si na hrdinu, nehraj si na hrdinu. Všichni to ještě navíc zasníkujte. Jděte úplně pomaličku. Úplně jako klídeček, hoši, klídeček. Tak, výborně. Vestře, ty. Ty tady pojď bajtit. Ne. Ne. Hoši. Vy jste šli... Hej, oni proč prostě šli tudy? Hoky, klid, ty vole, Snake si, klid. To je úplně agro, to je úplně ogro. Bývalý sexuální otrok, týpek, a prostě vidí ty vole fight a úplně... Fight! Ne! Pojďte, kluci, to dáte, aspoň kus ještě. Ty vole, no, tak to je super toto, to je super prostě. Já to budu muset zase asi nějak vyřešit, hoši. Já to musím zase načíst. A prostě ověřit si, že tyhle dva idioti budou tou druhou cestou, a ne touhle s tou jedinou, kde jsou ty monstra. Ach jo. Kdo by to čekal? Tak pojď, ještě jednou. Ještě jednou tomu zkusíme, tomhle tom dílu, a pokud to nezvládneme, tak to nějak budu muset vymyslet jinak. Pojď. Pauza, pauza, super. Tak, teďka Hitori. Izayo, prosím vás, hoši, klid. Klid tady. Jo, oni jsou tady nahoře. Jasný, no. V klídečku, pojďte, hoši, pojďte, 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 pojďte. Šup. Dělej. Prej potřebuji akci. Kde je nějaká další bitva? Braško, máš tady vole 4 obrovský monstra, který jestli neutečeš, tak jsi rozežraný úplně na hovna. To ti slibuju, vole. Pojď. Kam jdeš, ty idiote? On jde do nich. Pasiv, ty vole. Pojď, buď pasiv. Nech jim úplně celou refinerii, ať si klidně zežerou. Běž dovnitř, zavři se tam a dělej, že seš strom, ty vole. Okamžitě. Ne, nesmí utíct ty roboti. Rychle. Ty roboti, ty jsou naše zdroje našich peněz. 12 000 kec nám tady chodí takhle. Ještě toho druhého, přece nevezmu jenom jednoho. No, výborně. Výborně. Takže oni fajtě ještě s těma fogmenama, ty vole, to jsem neviděl. Jak jsme na tom, Izayo? Už jdeš dovnitř? Pojď. Já potřebuji ty hradby, hoši. Potřebuji hradby, co nejrychleji, protože to, tyhle ty útoky těch beatingů, to nás jako regulárně drží brutálně zpátky. A tady chodí další, ty vole. A to jsou jenom Jarefové, nebo co to je? No, to je v pohodě. Tak, super, zavřeno. Otroky venku, nevadí. Ti nám tady spěj. Vydělejte výzkum. Tak, super. Wester. No, ty fogbani, ty jsou mrtví úplně 100%. Nebo nejsou? Ty fakt mení to ubráněj? What the fuck? To bych jako nečekal, že ten Fogman jako něco udělá. Asi jo, hoši. Dívejte na to. Ty fakt mení to bráněj? Docela brutálně. Teda aspoň, no tady tenhle ten je nějaký lepší, tamhle to je asi nějaký hovno. Ne, jsou docela dobrý ty fogmeni. Okej, okay, už se trefili, vole. Už se trefili, no jasný, no.
Oni se asi moc netrefují, ale potom ti zahulí za 150, tak jako si to rozmyslíš, no. No, konečně náš plán, jak dotáhnout spidery do vězení, začíná vycházet duši. Ne, pojď sem. To by byla úplně prdel, kdybych já mohl jednoho z těch robotů tady si prostě jakoby vzít a hodit ho k sobě do vězení. Jestli by prostě jsem měl nějakou vůbec šanci na to, že ho přesvědčím, aby se ke mně přidal. Třeba ne, že jo, ale... Nevím, no. Jak by to fungovalo. Každopádně, dneska se to docela zatím ještě daří. Sice jsme museli dvakrát loadovat kvůli tomu, že nechci přijít o vás. I když tohleto teda Isaiah s Hitorym zrovna nejsou žádný fanoušci teďka, ale nevadí. Nechci prostě o ně přijít, když jsme na začátku. To je právě sranda, že když si to člověk uvědomí, tak my jsme prostě třeba v 1% té hry mi přijde, že jako... To je úplně nekonečný, když člověk uváží, co je všechno jde dělat. Pojď. Tohle to se mi prostě líbí. Jo, vidíte to, jak tam týpek řve vzadu, prostě mě zabíte, tak jeho tam přesně žerou fogmeni. Oni mají takový kůly v poušti občas. Ohníčky, kůly, tancují kolem, modlí se a žerou toho lidi. Zaživa. Ani je neomráčí, oni jako právě třeba jako nechají do té doby, než se vyléčí a pak je žerou zaživa. Tak pojďte strážníci, mám tady pro vás takovou menší specialitku. La dessert. No, výborně. To je ončo. Pojď, dej tomu taky ránu, no, super. Tak, výborně, teď si to vyluď. Hele, ono to... On je takhle rebooting, ten spider, a já když mu vezmu podle mě to jádro, když já mu vezmu tohle, tak ho tím zabiju podle mě. Je to 6000, ale těch... Je to 6000 peněz, že jo? Takže jakoby... Teď se nám prostě vyplatí mít radši prachy, bych řekl. A hlavně nemáme vůbec žádnou šanci, nebo nemáme šanci, nevíme vůbec, jestli se takovýhle skeleton k nám může přidat. A i kdyby mohl, tak bude dobrý mít u sebe skeletona, když vlastně skeleton jakoby je považovaný za frakci, kterou nikdo nemá rád. Takže já ho asi vylutím, hoši. A vidíte, že teďka umřel, no. On to funguje jak zvířata, takže... Já tady ještě si trošku vyskylím, dej mu ránu, pojď. Vlastní nohou ho zabij, tak. Myslíš, že ta 70 byla od nás? Ne, asi ne. I když možná, nevím. Dobrý. Týpek je mrtvej. Beru všechno. Tady ty bagly, to asi ani jak moc brát nebudu, nebo nevím, no. I když tohle je docela, to je docela prodejný. Tohle moc ne. A každý 300 dobrý, že jo? Každý 3 kilča jako výhodný. Asi bych to takhle nechal. Tak, paráda. A teďka v podstatě nám nezbývá nic jiného, než jako jít a prodat ty věci, takže právě jsme vydělali třeba takových minimálně 12 000, spíš jsme vydělali třeba takových 15, když prodáme i ty nohy a všechny tady ty věci okolo. Takže si myslím, že docela jako super. Zároveň jako máme z nich jednu zbraň, což je taky výborný. Vester jako je na tyhle nákupy, na tyhle ty rychlé věci fakt jako dobrý a hodně toho vydrží a může tyhle ty věci řešit. My tady ostatní jako bohužel teda jsme toho dneska moc nepořešili, protože prostě útoky na nás jako docela probíhaly masivně. A řekl bych, že tady kamo Hitory prostě, on je prostě pošuk. On tady zasupuje někde venku. Hitory prostě, fight, kdy bude fight, úplně mrtvej, ne? Noob. Hoki taky byl dneska úplně nadržený prostě na fight. Jedno z nejsilnějších monster a on tam prostě valí a jde fightit. Insane. No, nicméně, hoši. My to nějakým způsobem máme pořešeno, takže to je super. Máme už, dá se říct, 3 fightery.
protože Rot je docela dost dobrý fighter, vidíte, že dává docela slušný poškození. Pantofle je docela dost velký zabiják. Wester je taky takový dost dobrý týpeček. Takže actually teďka prostě Pantofle je největší zabiják, podle mě. Pak Rot, pak Wester. Pak nějaký tady letí asi jako randomové, pak Hockey a pak já. Takže já jsem úplně nejhorší ze všech. Nicméně máme to tady už docela nastartovaný. V příštím díle se pokusím vymyslet, jak uděláme hradby a budeme se snažit celkově rozjet nějaký biznis. Takže těšte se na zítřejší videjko. Je možný, že tyhle ty videjka budou vycházet v nějaký horší kvalitě trošku, protože YouTube má zpravidla problém tyhle ty videa zpracovávat, takže jak to má trošku víc gigabajtů, tak to je pro YouTube problém. Každopádně mějte se, uvidíme se v dalšího videjka. Čiii.